Oldřichu, zůstaň tu. Je tu cizí! Přesino, podívej se! Tvoje žena! Zadrž ho, kaplane. Tam! Je tu cizí! Je tu cizí! Zažehnávám tě, zlý duchu. Sily z větru, jdi do větru. Sily z vody, jdi do vody. Sily ze země, jdi do země. Dítěti maso nejes, krve nepij. Neměj k Boženě moci, ani ve dne, ani v noci. Ticha, nemohu se modlit.
Téhle zemi vládneš, Jaromíre. Vypadá to tu špatně. Takovou jsem ji našel. A takovou ji chceš jednou opustit, až tě Bůh povolá k sobě. Léta ji plenili, kde kdo. Váš rod ztrácí úctu. Je to snad moje vina? Vycedí se tu víc krve z lidí, než pohané vycedili z bíků a z kohoutů. Smířili jsme se s Vršovci i s ostatními rody. Smířil se s těmi, co tě ohrožovali, ale nevládneš jim. Objíždíš hrady, aby ses ujistil, že jsi ještě kníže. Co mi císař vzkazuje? Tvůj bratr porušil boží zákon. Otevřete! Přijel váš pán, kníže Jaromír! Lepší pochoutku mi nikdo nedovede připravit. Udělám z tebe biskupa, kaplane. Přijel kníže Jaromír. Upravili jsme mu dům. Ty jsi opustil? Jeho družina je malá. A ten mnich... Jaký mnich? Poustevník Guntr. Má sebou 9 lidí. Guntr, císařovo oko. Božena. Bála jsem se. Jsou tu cizí lidé. Cizí? Bratr. Přátelská návštěva. Bála jsem se o tebe. Pořád se na mě dívám. Poruč, ať jsou sticha. Nemohu se modlit ani spát. Chce ji uhranout. Uhrané dítě. Uhrane-li tě neplodná, ze srdce, ze žil, z plic. Zažeň zlá kouzla do nohou, z nohou do země, zhasni zlobo. Měla jsem dneska zlý sen, Oldřichu. Kdo si tě ve snu zabil? Rozsekal tě na kousky. A ty kousky zašlapávala do hlíny kopyta koně. Mlč, Božena. Mlč. Kdy se narodí? Dnes. To jsou Jaromírovi lidé. Kajícníci přišli s Guntrem. Pěkní kajícníci. Celou noc se káli ukádí s kvasem. Dávej na ně pozor.
A co ho najednou nebojíš, kochane? Tenkrát si neměl strach. Pamatuješ, jak jste ho pozvali na lov? Vyvršovci. Ty se máš, kníže! Ty, že jsi kníže, jsi ubožák, vykleštěný mrzák. Potkane! Kníže Krys! Stydíš se, že nemáš jít v klíně? Jak bys mohl jít, když tě bratříček Boleslav dal vykleštit? Komu jsi chtěl vládnout? To ti nikdy nezapomenu, že jsi mě nepozval k té kratochvíli. Byl jsi tehdy u císaře. Ve vězení. A byl bys tam dodnes, nebýt mě. Já nezapomínám. Zažehnávám tě, zlý duchu, nepřestupuj přes tenhle práh. Síly z vody, jdi do vody, síly z větru, jdi do větru, síly ze země, jdi do země. Dítěti maso nejes, krve nepij. Zlí duchové berou rádi na sebe ženskou podobu. Zjevují se jako můry, jako polednice, jako šerné báby. Jsi pokřtěná? Kněží u nás ve vsi byli. Přečaruješ? Ne. Viděli jsme tě. Jenom jsem vyháněla zlý duchy. Od kdy sloužíš u Boženy? Od posledního úplňku. Potřebují tě k porodu. Kdo mě potřebuje? My se ptáme. Kdo tě bude potřebovat k porodu? Třeba některá z těch, co se tu v noci před vámi natřásali. Znáš tohle koření? No. Bratič, Routa, Semdeva, vyhánějí plot. Uvaříš jí to. Kdo vás poslal? Uvaříš? Oldřich by mě zabil. Tak přece je těhotná. Ne, není. Puste mě. Puste mě. Ne. Puste mě. Puste mě. Uvaří mi, co budete chtít. Puste. Kdy bude Božena rodit? Mluv. Puste. Puste, nic nevím. Kdy bude Božena rodit? Dnes. Čekám na tebe, Juto. Konečně. Přišel jsi mi na pomoc. Císař mě nechal dlouho čekat. Teď už by byla marná oběti zůstávat tady. Císař to uznává. Můžeš se vrátit. Vrátit se? To mi strýc dobře nerozuměl. Jsem přece z jeho vůle Oldřichovou ženou. Bůh má moc to pouto přetrhnout, než nadejde noc. Bože. Císař ti otevírá náruč. Tady si jen na obtíž pro smích. V tvé ložnici Oldřich usadil Boženu. Ona se tam usadila. Bojím se, že ji propadl. Svítí v jeho zvířecí mysli jako bludička. Zahlasný jako všecky přední. A co když má nad ním větší moc než všechny ty přední? Snad neočarovala i tebe. Nikdy jsem ji neviděl. To je všecko, co jsi mi přišel říct? Ne. Zítra se mnou odjedeš. Bůh mě s Oldřichem spojil. A tak jsem spojená i s jeho hanbou. Ubohá Juto. Císař doufal, že ty dáš Oldřichovi syna. Ta zvěř tady by měla pocit, že je to dítě z jejich rodu.
Pak bys mohla Oldřicha ovládat. Jsem ještě mladá. Jako ona. Není pozdě. Povinností křesťanské ženy je obtěžkat. Ty žiješ s Oldřichem 7 let. 7 neplodných let. Císař už nemůže čekat, jde mu o Čechy. O mě ne, já vím. Císař může Oldřicha donutit, aby tu ženu zapudil. Proč si císaři zamlčela, když se to dítě narodí? Vzkázala jsem. Pozdě. To dítě se má narodit dnes. Juto. To dítě se nesmí narodit. Přilenem se u potoka, čisté vody nalokám, ale víno piju sám, ale víno piju sám. Zoufám si. Vítám tě, kníže. Pustil krávici na mé holuby a ona se smála. A zítra pustí pacholky na tvoje služky. Od té doby, co je tady ta žena, je ten ze dne surovější. Přivezl jsem ti... Snad tě potěší. Studím tě. Ne. Udělal jsi mi radost. Je z Říma, posvěcený. Bude tě chránit. Díky, kníže. Přijel jsem, abych tě poprosil o párek siváku pro můj chov. Ty jsi přijel kvůli hrdličkám? A rád bych si odpočinul. U bratra. Myslíš, že se ve vašem rodě vyplácí důvěřovat bratru? Je prchlivý, ale mezi námi je mír. Podívej. Slunko vychází z mlhy. Prostydlé, ale už začíná okřívat. Tuhle chvíli mám z podzimního dne nejraději. Jednou si požádal císaře, aby Oldřicha uvěznil a císař ti vyhověl. To už je dávno. Myslíš, že Oldřich zapomněl? Nikdy se o tom nezmínil. Tím hůř pro tebe. Z císařovy milosti se pak směl vrátit do Čech. Z našich rozbrojů měl prospěch vždycky někdo třetí. Na knížecím stole v Praze sedíš taky z císařovy vůle. Co po mně císař chce? Zbav se Oldřicha. Ale jsem patov. Kdo mluví o vraždě? Zbav se Oldřicha hříšníka, obejmi Oldřicha křesťana. Není ti líto, Juty? Tebe se nedotklo, jak ji poháněl. No je tu zvykem mít víc žen. Vysvobodil z očarání té pohánky.
Dokážeš to? No tak mě řekněte, co mám dělat. Ty jsi kníže. No jak já mám soudit býka? To je tvá odpověď, císaři? Jeho krev si snad císař nežádá. Aspoň tak jsem ti rozuměl. Božena se čeká. Není první ani poslední, která s ním obtěžkala. Ale první z těch děvek, s kterou se dal oddat. První, která se roztahuje v Jutině světnici. Tak dokaž konečně, že tu vládneš. Tak proč jsi mě nescházela, dokud byl čas? Teď je čas. Odpust mi. Nic o tebe nechci. Jako by nic nebylo, ano. Bude se mi zodpovídat. Opravdu krásné ráno. S takovým jitrem přichází naděje. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad Deum qui letificat inventutem meam. Čekal jsem, že mi budeš přisluhovat při ranní mši. Ty už nejsi Oldřichovým kaplanem? Udělal jsi z tebe sluhu? Jsem jeho přítel. Kumpán. Sebral tě na pražském tržišti. A že jste si rozuměli u vína ženských, koupil ti kněžskou hodnotu. Byl jsem na škole. Spíš za školou. Biskup ti dovolil, abys byl Oldřichovým knězem, ale s jakou podmínkou? Abych bděl nad jeho duší. Abys byl vůbec bdělý. Kolik zpráv od tebe máme letos? Nic se tady neděje. Ne? Pro Jutu postavili novou kapli. A co děláš proti tomu, aby si tu muži k manželce nepřiváděli jiné ženské? Muži se zabíjí, ženy je mnoho. Jen hovado má víc družek než jednu. Víš, co je naší povinností? Bojovat proti pohanu. Neoddal jsi náhodou někoho, kdo si ke své ženě přivedl souložnici? Boženu jsem pokřtil, než jsem ji oddal. Žádal z biskupa o dovolení. Oldřich mi poručil. Oldřich je můj pán. Tvůj pán je jen jeden a není z tohoto světa. Nevadí ti, že ti duše obrůstá srstí? Asi ne. Závidím těm, co nemají sny. Třesou se ti ruce. V noci se potíš, sám sobě páchneš. Uleví se ti jen, když se napiješ, co? Když svítí měsíc, jako na dnešek. Zjevuje se ti mrtvý? Zavražděný. Jako luna obchází les, tak nás obchází Bůh a osvětluje všechny kouty naší duše. Každý náš skutek měří stínem, který vrhá. Tvá duše se stala kořistí běsů. Kdo je ten mrtvý, co se ti zjevuje? Po jeho tváři přechází trojí podoba. Tvoje taky. Až se ta trojí podoba ustálí v jednu, pomostí Bůh. Pak budeš se sebe strhávat šaty. Strach tě přimraví zí ke zdi. Můry obsypou tvé spocené tělo. Ten mrtvý ti bude sáhat po tváři, až ti jednou strhne a nasadí si sám. Pomoz mi. Dáš Bohu důkaz věrnosti? Dám. Kdykoliv? Hned. Slibuju ti to. Mně neslibuj. Bohu to slíbíš. Otče, smiluj se. Braň se, kaplane!
se tady bereš, Guntře? Zažeň toho psa. No tak ho zažeň. Když se ti poustevníků rojí včely, vzpomeneš si taky někdy na nás, na Čechy? Myslím na vás pořád. Taky se tak rojíme. Vyletíme pokaždé se zuřivým hukotem a když se vybouříme, tak se slétneme do chumlu a čekáme, kdo nás se třese do oulu, jestli Polák nebo Němec. Pěkně vítám, Guntře. Tak co si nám přinesl od císaře? Vzpomněl si na svou neteř. Posílá jí svaté knihy. Nechováš se k ní jako k manželce? Třesou se ti ruce, jdi se napít. Stěžovala si? Až se ti bude zpovídat, nezapomeň jí říct, že příští kníže má právo požádat papeže, aby ho odloučil od neplodné ženy. Tak co mi vzkazuje císař? Abys vyhnal Boženu. Vyřiď mu, aby vyhnal špatné rádce. Je to jeho vůle. Dary země, chléb a sůl, med a víno pro sudičky, až se dítě narodí. A když poslechnu, co mi slibuje? Nezávislost. Volnost. Jsem přece volný. Neposlechneš-li císaře, nebudeš. Jak si chceš uhájit volnost, ty, malé kníže? Chceš ji obětovat pro jednu ženu? V lesích je volnost. Budu ji užívat jako lásky. Navždy opustíš slunce a les a měsíc. Smrt odvrátí tvou mysl ode všech míst milování. Už si nevzpomínáš? Plesnivá kopka krysu, tma. Víckrát už neuvidíš ani hvězdu. Máš pravdu. Křesťan má mít jenom jednu ženu. Pověz císaři, že všechno záleží jenom na něm. Staví kláštery, jistě se tam najde místo i pro Jutu. Kde je bába? Běž pro ní. Bábo! Neviděli jste bábu? Bábo! Bábo! Proč jsi přivedl Gonta?
Já? Nebo on přivedl tebe? Přidal se k nám na cestě. Pěkně mě vítáš, bratře. Co je to za lidi? Potloukají se po nádvoří kolem srubu. Guntrovi nebo tvoje? Ať moji či jeho, měli jsme je nechat stát před hradem jako nějací vyjednavači? Uklidni se, bratře. Dej si poradit od staršího. Pošli na nějaký čas Boženu jinam, než porodí. Máš přece tvrz 2 dní pomalé jízdy odtud. Od koho víš o dítěti? A smíř se s Jutou. S tou modlilkou? Co má koleno od samého klečení pořád u sebe? Nemluv o ní tak. Bratřičku, to nemáš lepší starosti než moje ženské? Pošli Boženu pryč. To už jsem dneska slyšel. Ano, Guntr. Proč vám na tom tak záleží? Když mě nechceš poslechnout jako bratra, poslechneš mě jako knížete. A když neposlechnu? Varoval jsem tě. Přišel jsi na přátelskou návštěvu. Zítra si vyjedeme na lov. Těš se jako já z hezkého dne. Z honu z vína. Neber to na lehkou váhu. Dobře, já ti to povím. Poslouchej. Božena u mne zůstane. Potřebuju ji, ona mne. Ale Juta je císařova neteř a zpátky do Čech nás uvedl on. Ano, já vím, oč vám běží, o její dítě. To nedá císařovi spát. A tobě možná taky ne. Bojíte se Boženy. Sáhne si na oblé břicho. Daleko v cizí zemi. Naskočí vrázka císaři. Proto si přivedl Guntra. Ty jsi posedlý tou ženou. Jsem. Nepleť se do toho. Ty bys tohle ženské nikdy nedokázal udělat. Měl jsem přijít dřív. Slunce už nehřeje. Kdo si mě ve snu zabil? Měl jsem přijít dřív. Oldřichu! Co? Ty se opovažuješ přijít mi na oči? Ty plevo! Ty sráče! Kryso! Jak můžeš tu veš mít u sebe? Nech toho, prosím tě. Vydej mi ho! Nebudu se cítit bezpečně, dokud tu krysu nezašlápnu. Uklidni se, kochane, pod mou ochranou. Urážíš mě. Jak můžeš držet největšího nepřítele našeho rodu? Právě proto. Aspoň ho mám pořád na očích. Do vody s tou mrchou. Nepohřbíme ji do země. Našli ho věšenou. Takové báby se sami nevěší. Boženina bába. Měla být u jejího porodu. Nechtějí jí pohřbít. Že není křtěná. Byl tu nádherný klid. Ale jak jste se tu ukázali? Něco zlého se začalo dít. Oldřichu, měj rozum. Pošli tu ženu pryč. Varuju vás všechny. Do Boženy skřiví jenom vlas. Zavře se nad ním tma. Přidej, ať mohu dítě. Odpust mi mé hříchy a smiluj se nade mnou, Hospodine. Amen. Bože, dej, ať mohu mít dítě. Odpust mi mé hříchy a smiluj se nade mnou, Hospodine. Amen. Bože, dej, ať mohu mít dítě. Odpust mi mé hříchy a smiluj se nade mnou, Hospodine. Amen. Odejdi odtud. Já? Zachráníš ho, když odejdeš. Půjdu, když to bude jeho vůle. Dřív ne. Já mu dám syna. Proč neodejdeš ty? Jdi a bude tu klid. A co myslíš, že bude s tím synem? Oldřich je z knížecího rodu a co jsi ty? Za tohle můžeš mít do smrti blahobyt. Já jsem jeho žena, jak ty nikdy být nemůžeš. Já jsem tu doma. Jen se dívej, ty nebohá. Mě neuhraneš. Děvko! Oldřichu, co víš?
Co na něj chystáte? Potáhnu tě po kameni. Nahou, bez údů tě pohodí po lesích. A dítě ti vyrvou z břicha vlci. Ne! Sem už nevkročíš. Teď budeš mít klid. Mám o tebe hrozný strach. Přišla tvá chvíle, kaplane. Budu se modlit. Bůh žádá viditelný důkaz, čin. Ne, to na mě nechtěj. Ještě jsem neřekl, jaký. Oldřich je můj přítel. Ty chceš, abych mu ublížil. Právě naopak, abys mu prospěl a zároveň sobě. Dovedeš Oldřicha k tomu, aby dnes večer rozžal svíci a poklekl před křížem. Vysměje se mi. On se nemodlí? Modlí. Po svém. A co když mě neposlechne? Víš, co se stalo s knězem Boleslava toho Rýšovce? Našli ho v kádi se zlomeným pazem. A s Mnichem Vincencem. Jeho hlavu vyhrabali psi. A víš, co bude s tebou? Já jsem jenom prostý malý člověk. Mám rád víno a hrách a to všechno mě můžeš vzít, ale život ne. Prosím tě, život ne. Bojíš se umřít? Bojím. A toho mrtvého, co se ti zjevuje, se nebojíš? Uděláš, co po tobě chci? Udělám všechno. Řekneš Oldřichovi, příteli, v noci mě tlačí můra. Pomodli se za mne. Přece nedopustíš, abych se zbláznil. Příteli, v noci mě tlačí můra. Nedovol, abych se zbláznil. Až Bůh spatří Oldřicha na kolenou před hvězdnou tváří noci, sešle paprsek milosti do jeho bezbožného srdce. Příteli, v noci mě tlačí můra. A ty se zbavíš nočních přízraků. Nazpátek nemůžeš, zrazuješ Oldřicha, co si pod jeho střechou celé 2 roky. Od té doby, co ti důvěřuje, nám posíláš zprávy. Proč mě nenecháš v klidu dožít? Kam mě to ženeš? Já? Jsi v tom od chvíle, co ses narodil jako vršovec, kochane. Tvoji na tebe spoléhají, si nejstarší z rodu. Tady živoříš. Ty velmuž děláš Oldřichovi otroka, co můžeš ještě ztratit. Místo, kde nejsem štvanec. Takové místo na světě není. Raději bych viděl mrtvého Jaromíra než Oldřicha. Jaromír je kleštěnec a kleštěnec je vždycky poslední. Po něm nastoupí Oldřich, jeho bratr, a potom jeho syn, jestli se narodí. Když zahyne Oldřich, zahyne dítě a celý jejich rod, tak kdo tady zbyde? Vršovci. Co pak to nechápeš? Kolik nás zbylo po tom vraždění? A ty máš ještě strach ze smrti. Boj se smrti, která jde pomalu. Nejprve ji slyšíš z dálky. Zpívá si. Pleteš si ji s láskou. Potom je blíž, směje se a výská. Máš ji za dobrého druha.
Pak zaklepe na dveře. Mě už taky zaklepala, ale já ji neotevřel. Jedla by se mnou. Vybírala by mi nejchutnější sousta. A nakonec bych ji ustlal na vlastním loži. Tahle mě neděsí. Spím s ní už dlouho. Tak ty jsi už mrtev, příteli. Ty už ses vzdál. Umíral si pohodlnou smrtí, zatímco tví blízcí zašli v hrozných mukách. Vaši vrahové se nezastavili ani u nemluvňat. Oldřichova smrt jim život nevrátí. Tak lehce si je oželal? A co tvoje vnouče, ten krásný chlapec? Mlč. Dali mu podříznout krk jako kůzli. Mlč. A kdo to udělal? Oni. Tak k věci. Kde je ten člověk? To je on. Na kolena. Umí mlčet? Nemá jazyk, vyřízli mu ho. Taky oni. Žije jenom pomstou, čeká. Řekni mu to sám. Večer tě zavedu na hradby. Ukážu ti jedno okno. Uvnitř bude klečet člověk. Se mě bojíš? Jsem přece tvoje žena. Oldřichu. Zahřej mi ňatra. Vezmi je do rukou. Všechno ti vynahradím. Všechno. Neříkej, že jsi vzal císařovu neteř jenom proto, abys byl první mezi knížaty. Měl jsi mě přece rád, Oldřichu. Oldřichu, pomiluj mě. Juto, to všechno je pryč. Styděla jsem se, vzpomínáš? Být nahá na světle. Byla jsem dítě a přitom žena. Jednou večer. Mráz jí skřil. Ty jsi u mě nebyl 2 noci. A já jsem po tobě poprvé zatoužila celým tělem. Napadlo mě, že tě překvapím. Zahřej mě, je mi zima. Juto. Zahřej mě, je mi zima. Ty jsi nevěděla, že k milování mám služky. A tebe proto, abys mi dala syna. Zkus to, jestli ti ještě mohu dát dítě. Zkus to, Oldřichu. Možná mi ho dá. Oldřichu, zažeň tu děvku. Zachraň mě i sebe. Teď čím mě chceš zachránit? Ty se spikla s nimi proti mně? Ale lidé, aby mě dostali tam, kde mě potřebují mít.
Oldřich o sobě rozhodl sám. Bůh osvětluje všechny kouty naší duše. On řídí naše činy. Dotáhne tě to ven, kaplane? Ostré povětří. Cítíš? Slyšíš, jak venku praská les? Ano, něco tu je. Rád se miluju venku. Braň se! Co to s tvou dnes je? Už je tu zas. Kdo? Boženin muž. Měl zůstat naživu. Pustí mě Bůh. Oldřichu, prosím tě, klekni si sem a modli se za mě. Chytá tě fantas. Prosím tě, teď jsme skoro jako bratři. Já tě kazil. Já ti vodil ženské, zdržoval tě u vína. Já... To všechno byly příjemné věci, já ti odpouštím. Bůh se taky slituje. Nad tebou snad, ale nad knězem sotva. Klikni si sem, prosím tě, klikni si! Radši se napij! Nebo ti mám poslat proslužku? Proto já? Když ne za mě, tak aspoň za Boženu. A ti Bůh pomáhal v těžké chvíli, nechoď nikam, nechoď pryč. Je tu zas. Kdybych tě neznal, řekl bych, že si zapomněl ve čbánku hlavu. Víš, co, jdi se vyspat. Tvoje manželství s Boženou začalo v prolité krvi. Oheň a mor a povodeň to. To všechno se dá zastavit, ale vražda nemá hranic. Vražda ne. Špatně skončíš, kaplánku. Co je tam na druhé straně? Když člověk umře. Mne se ptáš ty? Modli se za mě, než se zblázním. Mám tě vynést na vzduch. Kapla, nepotřebuju tě, abych to unesl všechno. Aby ses radovala a bál se mnou, než se narodí. A i potom. Já vím. Rozumím ti, bratříčku. Rád bych ti pomohl, ale když to nejde tak, jak ty chceš. Já nemám kolena odřená od klečení a prsa plná modřin od ran pěstí. Nikdy jsem nepřestal mít rád čerstvé povětří. Za prudké jízdy mi bere dech z plic. A lesní potok. Nájeho mne drží za stehna, za ramena a pořád ze mne utíká, neuteče. A lásku. Sladkou až k umření. Bože, to je můj trest. Všechno mi chtějí vzít. Pane, zmi ode mne stíny snů a přeludy noční. Slituj se, Bože. Podej mi plášť, roztřásla mě zima. Nebo ten tvůj strach. Slituj se, Pane, nad ubohou vší. Jsem veš. Slyšíš mě? Dej mě znamení, že mě slyšíš. Co se to zdálo, Boženě? Byl jsem mrtvý, kdo si mě rozsekal na kousky a přece živ. Ale já nechci zemřít. Náš rod nesmí zaniknout. Jinak bude naše země rozvrácena, kde kdo ji bude loupit, bude dána v plén a v posměch. Zítra mi pokřtíš dítě, kaplane. Ty si křesinu nezabil, zabil se sám.
Nespí, příteli. Dnes musíme bdít. Kaplane! Umřel jsi místo mě, bratříčku. Rozuměli jsme si na lovu u vína. V krvi zvěře a ve víně jsme rozpouštěli své ctižádosti. Ty jsi to užíval být biskupem. A já králem. Pusťte! Musím mluvit s Oldřichem! Jdi si lehnout kohni. Pusťte mě! Byl to můj ochránce! Jseš kopanec? Tak si jdi! Ne! Hosty, sáhni si na mě. Bohu díky. Lekl ses? Byl jsem tvůj ochránce, proč byl? Jsem přece dosud, kochané. Ano, jistě. Myslel jsi, že vidíš nebožtíka? Touhle dobou ke mně nechodíváš. Proč jsi přišel dnes? Kaplan, nikdy jsi neviděl mrtvého. Kdo ho zabil? Vstaň! Jsi mým vězněm. Ty mi nevěříš? Po všem, co jsme mi spáchali na vás. Ne. Pojďte sem. Zůstaneš tu se mnou. Začínám se bát. Uděláte, co vám řeknu. Oddělte družinu knížete Jaromíra od našich lidí. A ty cizí spíte do němoty. Kolem hradu dej zapálit les.
Pustí se do ohně. Co se tam venku děje? Za dveřmi je ticho. Buďme trpěliví. Bůh nám brzy zjeví svou vůli. Musím ke svým lidem. Pusť! Pusť! Všichni mi ukládají o život. Všechno tu do mě padá. Chci vidět Oldřicha. Modli se radši za jeho duši. Co pak je mrtev? Všichni jsme smrtelní. No, ty něco víš. Záleží na vůli Boží, kdy budeme povoláni z tohoto světa. Vrať se. Cestou sem. Kuň se mi 3krát zepěl a otočil se. Měl jsem poslechnout to znamení. Oldřich tě nevraždil den po dní. Pros Boha za odpuštění. Věděla jsi, že nemůžeš mít dítě a přece si byla po vůli jeho chlípnosti. Co jí trápíš? Zrovna teď. Bože, odpust mi. Byla jsem šťastná, když mě objímal. Juto, neponižuj se. Přede mnou. Co ty o tom můžeš vědět? Ty! Že mluvíš stejně jako ty druhé, jako děvka! Proč mě trestáš, Bože? Bože, když se přiblížím k ženám, ujímají mi pohledem a plivají před sebe, jako bych je chtěl usknout. Juto, odpust mi. Ty mi odpust. Vzpamatuj se, kníže. Tak už konečně jednej. To hnízdo běsů musí být vyvráceno. A v jeho troskách najde smrt ta pohanka i její dítě. Nemůžeme odtud. Tušila jsem, že to špatně skončí. A po bratrovi zavraždí mě! Ty jsi vinen! Ty jsi přijel, aby si zlomil naši moc! Moc, ukaž mi tu svou moc. Vyveď nás odsud, než se udusíme kouřem. Ty jsi přinesl vraždu. Nebojíš se? Ona se bojí. Vraždil Oldřicha v duchu pokaždé, kdykoliv se v lázni podíval na svůj klín. Vraždil ho ne jako bratra, ale jako muže. Ty viníš mě? Oni tě obviní. Modleme se, aby nám Bůh dal dožít se zítra. S tím nechci nic mít. Tu vraždu si přinesl ty. Komu by prospěla? Tobě. Mně? Co pak se musím spoléhat na vrahy, abych mohl vládnout? Já nenávidím krev. Ty? Jsi z rodu, který se probíjí k moci kupami mrtvol. Všichni se tlačíte k vládě a jeden hubíte druhého. Prabábě Ludmile jste utáhli provaz kolem krku. Svatého knížete jste ubodali. Co pak by tyhle ruce mohly sáhnout někomu na život? Těma rukama si uvázal na trám oprátku. Měl jsi v ní hlavu nebo ne? Juto, neposlouchej ho! Chtěl jsi se zabít. Když tě kat bratra Boleslava jedním sekem zbavil mužství, ale i na to zbyl zbavělý. Mlč! Třeba se zapomenu! Prosím, abyste se zúčastnili smuteční hostiny. Co jste s ním udělali? Křič, hodně křič, to ti uleví.
Připravte všechno k odjezdu. Tady nezůstanu ani chvíli. Je mrtev? Řekli nám, že se tu bude jíst a pít. Kde máte meče? To jsou tvoji muži? Ty nemáš moc ani na takovými slavochy. Chceš ještě něco říct? Tak mluv a rychle! Jaromíre, nedopust! Ty vlčizinko! Jste opilí! Zabalím vaše zboží! Pověsit vás tam! Ty nemůžeš vůbec nic! Oldřichu! Připijíme na počest mrtvého. Doušek tě zpamatuje. Nechy, takový tu býval zvyk. Mrtvý tam nesměl odejít sám. Radosti života ho provázely. Na tu pouť sebou bral družku. Půjdu s tebou, Oldřichu! Tak jdi. Pozdě, budu s ním! Nejdřív musíš dodržet starý zvyk. Pijte na jeho počest. Musí zastoupit bratra, než ona půjde za ní. Tak, teď ukaž svou zmužilost, kníže. Nechci být svědkem vašich ohavných obřadů. Kaplan? Oldřichu! Bratře, ty jsi živ. Kdo nastrojil ten strašný žert? Odpust, kaplane. Jsme na lovu. Ty na posledním. Divočák tě nabral na tesák, ale v očích mu zůstal strach.
toho se pozná. Byla prolita krev. Staly se vraždy. Já budu přísně soudit. Ty vrahy i ty, co se odváželi hanobit mne. Tady šlo o můj život. Nikomu stojím v cestě. Přišel jsem z dlouhé pouti. Obešel jsem svou smrt. Taková cesta se nedá opakovat dvakrát. Kdo z nich tě najal? Jeho lidé utekli, tenhle nestačil, jeho kůň se lekl požáru. Chytili jsme ho. Tak kdo? Ukáž tenhle! Ne, já ne! Proboha, bratře, nechte hry! Juto! No pro naše přátelství zastaň se mě! Kunce, ty to víš, kdo tu mluvil o vraždě? O ničem tu není slyšet. Co pak vražda je u vás něco zvláštního? Nad vínem se líbáte a opilí se dobíjíte noži. Je to tvůj člověk? Mluv! Zrazoval jsem tě až do dnešního dne. Kdybych řekl všechno, byla by má zrada zbytečná. Tak takhle se mi mstíš. Mám zůstat v nejistotě. Vinni jste všichni. Ale na tebe ukázal. Oldřichu, neodvažuj se. Jsem kníže. Jsem tvůj pán. Tak ukaž, co zmůžeš. Tady jsem pánem já. Varuju tě. Nezapomeň, kdo za mnou stojí. To vím moc dobře. Na tvou žádost mě císař dal zbavit povětří. Spustili mě do hluboké věže, kdy mám záruku, že to neuděláš podruhé. V této zemi nebudu mít jistotu, dokud mi tvoje oči budou závidět. Přiveď ti 3, co už dlouho neměli práci. Bratře, co chceš dělat? Vraždami ničíme celou zemi! Co pak ti chci brát život? Bude půlnoc. Nechci, aby si už uviděl zítřejší den. Bratře, proboha tě, prosím! Nemuč nevinného. Ty mlč. Ty jsi byla s nimi. Slepíš knížete. Dělej! Kochané, konečně máš příležitost se pomstít. Uvězním tě, hlouči, mi nech! Jaký jste to rod? Musíte vypalovat cizí oči. Musíte vyklešťovat, abyste sami mohli rodit děti. Nemohu, nejsem káv. Tak dělej! Bratře, smiluj se! Tvoji mrtví se na tebe dívají. Vnukové, syn, matka. Vzpomínáš na jejich strašlivou smrt. Ne, bratře, ne, Plivně na mě. Dávám je vám. Jsou vaši. Měla!
Připravte se. Pojedeme na Pražský hrad a oznámíme se tam knížetem. Ty patříš Bohu, Juto. Jak ráda jsem šla sem. Zrovna tak ráda odcházím. Co se to může zrodit z takové hrůzy? Máš, co jsi chtěl. Vykročil jsi z lesů, kdy ti stačily hbité nohy a rychlý nůž. Ode dneška budeš žít pod tíhou moci. Čeká tě spousta starostí. Nebude ti stačit jedna hlava, kdybys potřeboval... Ne, díky. Moje mi stačí. Ale neboj se, s prázdnou neodejdeš. Počkám, příteli. Pojď. Půjdeš k císaři a řekneš mu, dítě se narodilo. Je to syn.